vítejte u zpráv o počasí. Na celém území České republiky je zataženo. Teplota od 5 do 7 stupňů. Na horách kolem 1 stupně. Večeru očekáváme sněhové přehánky, nižší oblasti se nezdaří. V noci bude na horách plus 3 stupně a na zbytku našeho území kolem 0. V sobotu očekáváme mírné oteplení na 8 až 9 stupňů. V nižších oblastech kolem 0 stupňů. Hezký víkend vám přeje Artur. Ahoj! Ahoj! No ahoj! No ahoj, no čau! Jo! Jo, takhle podrbat, jo! ¿Qué te parece? Qué verdadero. Claro que mira, claro. Solo trajo un género bueno. Es una 9 milímetros. ¡Alba! ¡Dani! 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 ¿Qué estabas parado? ¡Dani! Nazdar. Dar. Jo, segra, Carlos taky nedorazí, prý mu do toho něco vlezlo. Psal mu. Škoda. Si salgo vos y culiao, ¿qué? ¿Me estoy bollando, conchetumare? ¿Te interesa el arma si yo no, si no me voy, culiao? Jako no, co to čekal? To už si dělá prdel, ne? To jako nemůžu myslet vážně. Slibuje mu takovýhle akce. To tam rozhodně musíme zajít. A co, třeba příští víkend? Jani, my jsme příští víkend u našich, že? Jo, jsme. Jak chceš, Pavu? Aha, no já už jsem jim to slíbila. A co ty, Leni? Ale já nic, já mám soutěž, sorry. Jo, segram. A jak jsi vlastně dopadla na střelecké závody? Vůbec nic, hele. Já bych natrefila i 100 rolů. Ježišmane, tak pojď teda aspoň panáka teda. Tak to nalij. Na zdraví. Co to je? Já tam skočím. Ty vole. Ahoj, mami. No, děkuju. Ne, neslavím. Já teďka nemám náladu. No, na chalupě je pár lidí. Ježíš, mami. Musíme to zase řešit. Vždyť je to psychopat. Sebrat mi chtěl psa. Ne, prosím, už to nebudeme řešit, jo? No, tak. No, možná i někdo, jo. No, vzoru. Když vlastně nevím, ani jsem nechtěl přijet. A my? Krám jeden. Co, hraješ furt na kytaru, nebo ne, vole? Jo, ale to občas, ale víš, jak to chodí. No. No počkej, kde je ten brácha? Tak já se pojďem půjdu podělat, on se aspoň cikl. No, jsi se jenom dal. Čau. No, aby ses taky hlavně vrátil, pane bože. Ty vole, odevřel dveře, vole.
vzal to kolo, vylítl na tom kole, z těch dveří hodil záda, když to viděla, pane Bože. Jsi to nepamatuje, že jsi tam obsluhovala, ne? Ne. Ne, já nevím, to je už to asi dobu, že? Dá se někdo něco dole? Dáme. Ne, já díky. Ne, děkuju, děkuju. Jsou pryč a bat je taky fuč. Do you?
Bože. Se topí ve vrstvách smyčců, smutných jako samotná láska, ztrácí se v bludišti rytmu, místo s ní se s hudbou laská, s hudbou laská, s hudbou laská. A ona umírá jako roztopená svíčka, a chtěla by bejt tak na to sama. Jsou zarudlá její unavená víčka, nekončí noc, déšť šumí a připomíná, není tu nikdo, kdo by sklonil hlavu do klíče.